Kopal jsem včera aukro. Kopal jsem včera aukro. Koupil jsem si pračku za korunu. Nefungovala, co se dá dělat. Tak jsem ji rozdělal. Bylo tam plno věcí, kafely a taky elektromotor. Tak jsem ho rozdělal, bouchl mi v ruce. Od té doby nemám ruku, nevadí. Dal jsem ji na aukru za 3 koruny. Nemám ruku, nevadí, ale mám pračku. Která nefunguje, nevadí. Prodal ji na aukru, ošidím někoho. Prodal jsem ji za 3 kila, ošidil se každýho. Koupil jsem si včera na aukru novou myčku. Prej novou, teda novou nebyla, nová byla stará, nefungovala. Tak jsem ji spravil, už byl. Jde o to, že prodal jsem ji na aukru za 3 kilo. Do píči kila mám teď 6 kilo. Pračka. Kolikrát jsem to řekl? Hodněkrát. A teď rovnátka. Zub. Byl jsem včera rovnátka na aukru. Na aukru rovnátka, byl v nich ještě má. Tak jsem ho přecenil. A prodal. Na aukru. Za kilo jsem si vzal kilo. Někdo to koupil. Ale peníze mi nezaplatil. Takže jsem prodělal. Ale mám rovnátka. Rovnátka vydávací. Když se mi srovnají zuby, budu vypadat líp na Facebooku. A pak svůj účet na Facebooku prodám na aukru. Že na něm vypadá dobře. Taky jsem si včera koupil novou motorku. Na šlápce mi bouchá mi na noze. Od té doby nemám nohy. Zkoušel jsem je včera prodat na aukru. Nikdo je nekoupil. Jsem bez nohej, bez peněz a zbydlí mu popelníc.